Ahoj, zdravím vás z Malbet, vítám vás u mého nového videa, dneska to bude vlog. Sice se nic moc takovýho dít nebude, ale žádáte si, furt si o to píšete, na liveu si o to říkáte, že byste vlog chtěli, takže já jsem teď ještě v pyžamu, dala jsem si kafíčko, je 11 hodin. Dominik před chvíli stával, já jsem stávala teda už 8:30, ale v klidu jsem si dala kafe a tak. Nasnídala jsem se tady to. Dominikovi jsem teď udělala omeletu a jdeme do města. Jdeme s Davidem a s Terezou, takže jdeme se podívat po nějakých dárkách, jestli tam ovšem něco bude. A takže vám potom něco natočím, teď se jdu oblíknout, připravit a tak. Já už jsem připravená, čekáme už jenom na Davida, až pro nás přijede. Jinak mám tu rtěnku, co jsem měla v adventním kalendáři v jedničce. A chtěla jsem vám jenom vysvětlit, protože se furt ptáte, jak to funguje s tím adventním kalendářem. Asi jste si mysleli, že kliknete na nějaký políčko a otevře se video. Ale asi jsme to špatně vysvětlili. Je to tak, že Dominik tam otvírá ten adventní kalendář a v tom adventním kalendáři je lísteček a na tom lístečku je, který video zrovna bude. Takže není to tak, že budete někam klikat, bude to prostě tak, že se otevře ten adventní kalendář, tam máte napsaný lísteček, co zrovna bude za video. A takže tak, jenom to jsem vám chtěla vysvětlit. No, Dominik teď ještě sní, už to snědlo. Tak Dominik už dosnídal, přemýšlím, že budu dneska ještě dělat cukroví, tak přemýšlím, že bych vám se mnoho dělala i recept. Chtěli jste... Musím si to přečíst, nevím, jestli jste chtěli linecký, nebo co jste chtěli. I když já už mám dost napečené a chtěla jenom plnit, takže uvidíme, neslibuju, nevím. Ale když, tak vám to sem hodím taky do toho vlogu. No, nebudu se dál vykecávat, čekáme na Davida, až přijede David a jdeme do toho města, takže vám tam něco zase natočím. Tak už jsme ve městě, takhle nám tady hrajou. Vánoční koledy. Tak, už jsme něco málo koupili, jen vám chci tady ukázat, jaký tady mají ozdoby. Jsme právě v Choice. Jedna za 2 pade, to mi přijde dost. Tadle je ve slevě, 2 za 75 pence. Takový věnec. Tady to se mi moc líbí. Tohle je krásný. To i svítí. Stojí to 11. Svíčky, 6,50 za velkou svíčku, ale není, fuj, ani nevoní, není to jemký tendl. Stromeček, tohle je taky moc hezký, třeba na šperky, za 10 liber. Takže tak. Teď se jdeme podívat do Primarku, i když tam mají skoro pořád všechno stejný. Ale ukážu vám to. Jsou tady adventní kalendáře ve slevě, Mickey Mouse. Hele, i Harry Potter je tady. Je, hele. Co to dělá? Ukaž to. To asi hraje. To se asi točí a hraje to, viď? To je pěkný. Tak nevím, jestli si to mám koupit, když budu mít všechno do Mickeyho. Co? Asi jo, 5 liber. Co myslíte, lidi? Jinak podívejte se tady, jo, koukejte. Už tam asi nejsou baterky. Už to nejde. Ne, oni hráli. Tady, tady, koukejte, jak jde na saních. Nádhera. Tady tu svini doma mám, co tancuje. Kde je milovník Stitche, tak podívejte, jo, za 16. Tady na mě všichni koukají, já kameruju, ne? Podívejte se, jaký tady mají nádherný deky. Ale jakoby 14 liber je docela dost. Polštáře. Je, tady to má i kapuce. Máte třeba večerní šaty, nebo jak se tomu říká za osu. Tyhle jsou nádherný. Na to máte takovejhle řetízek, ty jsou krásný. Jsou fakt pěkný, kdyby měla postavu jak ten Obelix, tak... tady taky máte takový pěkný... Jo?
Pro Primark, jestli to vidíte, tak mě sponzorujte. Pěkný jsou. A hodně se teď nosí holky, já jsem si všimla, i když mi se to teda nelíbí. Tady s těma andílkama. Jsem viděla na TikToku, že holky to hodně nosej. Mně se to teda moc nelíbí, taky nevím. No, ty jsou tak krásný, ty jsou fakt pěkný. Možná mě v nich uvidíte ve vánočním vlogu, jo. Pěkný, fakt. Mají všelijaký barvy. Krásný. Tak, něco málo jsem pokoupila. Vidím, že mám kameru špinavou. Koupila jsem ještě k Mikuláši. Sofince, počkejte. Takovouhle mini houbičku na mytí. No, jdu to zaplatit. A jdeme dál. Že fronta až ven, jo. Protože lidi všichni bláznějí. Vidíte, že to je úplně až do zádu, takže pochybuju, že budu čekat, no. Tak lidi, teď jsem nakoupila už něco v tom Primarku, nebudu ukazovat co, protože by to ty dotyční viděli. Teď jdu nakoupit jenom na špagety, protože budu vařit špagety a ozvu se vám z domova. Tak jsme ještě v Lidlu, zaplatíme a jdeme vařit. Tak už jsme doma, byla jsem ještě v Lidlu nakoupit něco na oběd a tak. Zahrajeme si na Shopaholic prdel a ukážu vám, co jsem koupila. V Lidlu. Haul. Takže bramburky. My tu nemáme rohlíky, takže si kupujeme tu ty bagetky. Mám tady špagety, čokolády. Tohle mlíko do kávy. Sorry, měla jsem telefon, tak jsem to nedořekla. Tohle mlíko do kávy úplně milujeme. Dominik si tady koupil kuřecí masíčko, nějaký čokolády. Tohle miluju, to jsou hrozinky s čokoládou. Dál, co tady máme, nějaký sladký zase ke snídani. Květák, protože dneska vařím špagety a já špagety k smrti nenávidím, takže si udělám květáček a brambory, normálně bolognésku na špagety. Tenhle chleba, ten chutná úplně jako český, je vynikající, takže ten pořád kupujeme. Tady nějaká kola, cibule a sýr na ty špagety. Takže já sedu. Jdu si to uklidit všechno a vrhnu se na vaření. Tak se pak zase ozvu. Tak, já jsem zapustila do vaření. Je právě za 10 minut dvě. Já vím, že pozdě, ale byla jsem v tom městě. Jinak lidi, určitě tak nikdo nemá, nebo někdo taky má ten zimu rádi jako já, ale já miluju prostě, když je venku zataženo, padá sníh, ne tohle, co máme my, a svítěj. Já jsem ji teda teď sfoukla, protože už mi to moc vonělo, ale takhle, když vám svítí prostě všude svíčky, to je nádherný. Tady jednu svíčku, já to miluju. A tady na chodbě mám tu vonou, je tam máte ten vosk. A počkej, tam to takhle, to taky miluju moc. No a ještě kdyby nám padal ten sníh, viď Santo, dělej s tím něco. Chtěla jsem vám jenom říct, že mám tenhle ten adventní kalendář, který už otvírám, asi Dominik, jedničku, dvojku i trojku. Kdo chce vidět, co v tom kalendáři je, já se omlouvám, ale tady je strašně rušno. Kdo chce vidět, co tak mi nezapomeňte sledovat na Instagramu mamabetoficial, ať vám neunikne ani jeden den, tak vám jenom tady řeknu v jedničce, teda sorry, v jedničce byla tato rtěnka, tu mám právě teď na rtech. Ve dvojce byl tenhle ten baby gloss a dneska byl tento baby gloss. Takže kdo chcete, běžte mě sledovat na Mamabet oficiál Instagram a tam otvírám každý den jak tenhle ten adventní, ten make-upový, tak i čokoládový. Chci vám dát jeden tip. Ty špagety s tou omáčkou a sýrem, tady mám i sýr, všechno zamíchejte, všechno prostě pečlivě zamíchejte a dáte si to do pekáče a zapečte. Já si to udělám a hned se zapnu a ukážu vám, jak to má vypadat. Takhle nějak by to mělo vypadat, ještě se to posype sýrem, já ho musím nastrouhat, ale to už vám ukazovat nebudu a dejte zapect. Jestli to tak někdo děláte, dejte mi schválně vědět. A kdo to neděláte, tak si to určitě zkuste a dejte mi potom vědět, jestli vám to chutnalo.
Zatím, co se mi pečou ty špagety, tak jsem si řekla, že si pustím nějaký vánoční film, ale mám chuť i jakoby na horor, tak jsem si pustila Krampus, protože jsem to ještě neviděla a jsem zvědavá, jaký to bude. Tak lidi, já jsem se malinko zasekla u toho filmu Krampus. A tak jsem ani neukázala, jak dopadly ty špagety, tak vám to teď ukážu, jak by to mělo vypadat. Takhle nějak mají vypadat ty zapečený. No, normálně si to nandáte, posypete sýrem a jíte. Bylo to výborný. Takže já tenhle ten vlog ukončím. Děkuju, že jste se koukali. Doufám, že se vám, si říkala jsem, že se tady v tom videu nic moc dít nebude. Ale tak aspoň trošku se vám natočila. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa.